Občas nám život pořádně naloží. Jakoby zkoušel, co všechno jsme schopni vydržet a ustát. Strach, smutek, lítost. Jak jednoduchý by bylo to vzdát, utéct a na všechno se vykašlat. Myšlenky řežou jak žiletky a rány neskutečně bolí. Každý z nás hledá důvod, proč být silnějším a proč po každém výprasku vstát jak Fénix z popela. Někdo ho hledá celý život, ale já už důvod našel. Našel jsem ho v pocitu. V pocitu z výhry. A tohle je moje cesta k vítězství.